Myslíš to, jak jsme tam dělali ty ty bedny, no jak jsme tam máte ty učišnice. Jo, tohle to, jo, to bychom mohli dát. Tak poprosím dneska nějaký mapy, o kterých nemusím přemýšlet. To je s náma Blade? No, já jsem s Antrama. Já jsem tam tuto, jo. Ne, proč easy farm? What the fuck? Mám já nechci tutoriál. Bere, ne, máš tam šumění. Děláš tím něco? Já mám tutoriál. Ale pare, proč tam dáš CZ farm? Dej tam aspoň nějaký normální mod. Co tam mám dát ještě do toho? Co pro game? No jo. Na to zapomeň. Dám si easy farm, tak tam vyjde něco dalšího. No jasně, ale co? A to a třeba easy, ještě něco, easy, protože... Easy. Ani nevím, co dělá Easy Hunt. Jo, Easy Hunt a HT a ponučka HT. Ne, nebude to jim stačí tady tohleto, to jim bohatě stačí. No mě nestačí, vhle. Jdu žubu. Nemáme tu Berena ani Petra. No, jste tam, ale máte Radka, Blade a jsi tam ty. Nemáš právo brečet s tím, co máš s tím. No právě, že má. Šup. A ne, já nechci. A co vůbec dělá Easy Hunt? Má to nějaký upgrade, myslím, na začátku. Vyprcanej tutoriál. Tak já jdu sem. Já už dal skip. Tak. Já jsem dal skip na začátku. Jo, a mimochodem vlastně musím ještě to. Pro ty poušny. Já jsem měl dát speed. Jo, měl no. Orange Machine Strike klidně můžem dát, no to bych taky dal. Dlouho nehráli. 25 go 4 a 3 minus 13 good, asi jo no. To bych řekl, že je celkem do good. Jako celkem good, no, ten. To nic, no. Tak to jdi do prdele. Blade nice. Jo, nám nehrajou třeba tři hráči, víš co? Dal tutoriál, piče! Já vím. Jo, vypni. Máš blbý. Sebe ještě. To se, počkej, ty jsi proti nám, tak ty, ale jo, vypnu tebe. OK. Petr tam píše něco, co se mi líbí. Aspoň někdo odpoví? Jo. To no, já ti odpovím vždycky. No worries. Lepky tady nechám. Hlavně musíme nenechat rozjet, no. Ale mají prostě easy farm, já chápu, který koko vždycky dá easy farm. Nevím, proč dávají easy farm. Jako to, o tom budeš mít ve 45. minutě bejsku, no, to je nice. Tak jo. A skoro to vyšlo. A, tady někdo je. Ty vole! To je debil ten Beta. I'll consider it whatever you say. Finally. Whatever you say. Finally. I'll consider it whatever you say. Jde tak random movie tohle. Radku, pojď sem, tady máš grunta.
A se nestí. Nestihne. Já jsem ztratil ty grunty, kde se krasou, oni jsou vlastně někde tady dole, že? Neposlal. Botting work. Tady máš. Tady to šlo někam. Zajímavá uniková cesta. Myslím si, že tady někdo bude. Já překvapě tam nikdo není, jo. Tady chce Vardu. To je velice dobré místo na Vardu. Lejde, dobrý. No. Teď možno, pohodě. No, ani nevím koho. Jo, je to tady, fakt, že jo. Fakt, že tady je. Ty upgrady jsou hodně nice. Jsem gubil, že to vypadá. Já mapy. A tady další. A kurva, odkryl tě. Where you want me go? Master Dabu. I'll consider it whatever you say. Finally, yes. I can wait no longer. Finally, huh? No car. Just hungry. Where's the way about? Takže se ojebal, no, přesně tak. A zkusil to, no. Měl jít tou levou stranou, tam byste... Myslíš, že si nepojistím cesty u nikova? Než my nemáme nikoho, kdo by to byl blásku. Já budu stavět blásku, klidně. To asi těžko. Jo, přesně, lehko. Easy. Bude básku jak nikdo. A básku jak nikdo budu mít, chápeš? Taky ho jsme nenašli, no, to je pravda. Tady, tady běžel nějaký cigán. A jak se semka zastal? Ale pojď sem, prosím tě. Je to polož, tady nikdo není. To jsem si myslel. Oh.
Tady máme nějaký, tady byl nějaký problém. A tady je tohle. Tam někdo skočí, tak kdo je pokud. A ne, reparej, já nemůžu nic udělat. No, jako dobrý, mám tam jedno. Zkusil, mám to risknout? Jo, riskni to. Jako, mám docela dost díky tutoriálu. A nic nesledu, jo? Tohle je strašný coin flip. No jako je, no, ale víš co. Research finished. What you want? Jako já se divím, že mě nenašli. Měli nade mnou vardu celou dobu. Jaký máš upgrade, Songu? Tři. Jo, tak to je dobrý. Jako, není to nic úžasného, ale zase... Ale mě bacha na bombardování. Hele. Má tam jedno Glunta? Uskoč to mě. Jo, mám. A taky. Já jsem blíž. To já to čekám. Aha, ale já tam nepojdu, počkej. Já to poseru a dostanu od tebe s flame takový. Ne, pohodně. Druhou stranu tam, se tam musí jít někudy. Bacha, jo, budu tě prodáte druhou stranu. Songu, druhou stranu si budu dostat. Pěkně. Pojď tak. Jako máš čas, to než prorazej tohle. Miko, no. Jo. A když mi dáš peníze? Co potřebuješ? Jem. Actually, repare, začínám věřit tomu, že jít schválně tutoriál je meta. Fakt? Co dává ten příklad? Ty upgrady na set. Ne, počkej, ha, co? Set, easy, fun, taky. Set, prostě barva. Pink. Ok, už jsem si myslel, že to je broken. Pauza se. Ale 3-3-3 jako je hodně good, no. A začátečnický goldy. Thank you. Má někdo reveal? Ty, ale oni o tobě ještě nevědí, jinak by tě šli. Já vím. Ty, dobře jsem se rozděl Songu. Sedím, jsem prakticky pod jejich nosem. Že rád to vidím, jako chtělo, že nám asi vel upgrade, ne? Bo, jo, ty jo. Jo, dobrý, pojď. Koukám. Tady někdo byl. O, co tady je? Tady byl jeden uhni. Jste špičí, Petře. Vydrž, pojď. Jsem si 100% jistý, že mi nikdo nenajde, protože jsem to kopnul tak moc, že ta prdel, ty vole, mezi stromy jde vidět i z vesmíru, tudíž mi nikdo nenajde. To je, si myslím, že to je pravidlo. A to je další. Lucky nemá bázi, škodu. Petra bych půloval pak. To někdo je. Kdo to tady je? Já už jsem potřeboval tady safe note a... Tak, asi to musím regionout sám, nikdo jiný mi neregionout. Jako Songu, kdybych ho tebe tak daleko, tak se cocnu, ale... Jo, jako já tady přemýšlím, koho bych tady mohl přibrat. Berena možná, ne? Beren, ten se nedostane. Beren, ten je mrtvej. Ten je mrtvej, jo, právě, ten už je v ohně. Možná ještě víš, že tady nahoře, ne? Jo. Aby tě nebombardovali. Já jsem to tam schválně nechal, aby mě ještě nenašli. Jo, v pohodě. A ty děláš sport diskumy, ne? Jo. No, ale to attack povede. Speed counter je siege jako vado. Tady je docela dobrý, že mě nenašli, vole, já jsem ti poslal tak 5000.
Jako, fakt nechápu, jak tě nenašli. No, prostě, to říkám prostě. Někdy s Berenem, ty vole, my uděláme takový 400 IQ. Tady uděláme tajnou cestu. Proč někdo nezabije mě, já to nechápu. S únikovým tunelem, vole. Jenomže Saurone, ty vole, když tebe zabijou hned. Co, jak se tam dostaneš? Ale... Zje, ty vole. Píš po to tam nezničil, já to nechápu. Prostě... Jako... Podívej se pořádně. No, tady tudy. Já vím, ale já už tam nejsem, víš. Aha, no kde jsteš? Za ono. Ubíš Songa. Aha. No konečně, Jatku. Tam šprdel. To vzalo. Ty vole. Já jsem za Boha, víš. Doslova tam jsem pinknul a nikdo tam nejde prostě. Ok. Chce, tak které, zdravím. Rád bych ne, podle mě... Jeden kill, měl jsem no. Jo? Lomiskale, jsi to dlouho nebyl, ten jsem to dlouho neviděl už. Ty to já říkám. Repare Lucky je strong. Má upgrade. A rozjet se. Ale jo, jsem tam pingoval, prostě tam nikdo nešel. To se mi že ty fámy zničil, víš. Já jsem to ne, rozjet se. Tady udělej co nej... Ba, no, počkej, tak ještě ne, chvilku, vydrž. Ještě ne. Teď, rozjet se. Pošlej prachy, nebo někdo. Já jsem tam pingoval, proč tam nikdo nešel. A já jsem tam poslal grunta a pak jsem se fokusoval na Petra. Hlavně, že máme dobrý huntry, že? Jsem go. Takže chceš pochybně a Blade a testa? Jo, chci. Hlavně testa teda s Radkem. Blade ani ne. Jsou jako jedni z těch lepších, ale... No jsou z lepších, ale rozhodně to ani na easy farm. Člověk, který pošle dva grunty random po mapě a najde můj nejlepší juke, který jsem si kdy vymyslel. Máte easy farm. Jsi naegovanej zase jak vždycky, ty vole. Ty si dáváš vole v easy farm a egoješ tedy, že jsme se vole si pod nos a nenašli jsme tě. Co tady kecáš? Ty vole, to byl deceive, to byl mindfuck, aby jsi našel. No to a co? Máš easy farm a machruješ tady, že jsme tě našli. Já nemachruju do píči, to bylo ty vole jen, abyste mě nenašli. No a to můžu říct taky, vole. Nebo tak ty vole, já nic jsem mu to říkal. Mně se nedalo písať, protože chat okno, do kterého se píše, my jsme se prostě volali, tak to je divný. Čau Lakré. To mě nestalo ještě. Čau Artax jsem já. Já se tam zablokoval, Saurone. Jíte. To má tam ještě má druhý vchod, že jo? Jo, ne. Tady ta právě ne, tady ne, má. Jo, má, tamhle nahoře, tak bacha. Nevím, jestli tohle jako dokážem vyhrát. Jako potal rapper. Tenhle už je mrtvý, ještě ne, víc. No, ale tenhle už bude. Berine, sorry. Tak to je... Jako poslal bych ti to, ale... Trošku. Kdo potřebuje teda prachy ještě? Jak vole jiné. Bacha, jo. Ary, ty vole, Lucky byl hodně velký kandidát na bázi. No ty to řešíš takhle, jo, Saurone, já myslím, že tam jenom postavíš ty. Postavím, ale jenom pro jistotu, aby tam byla. Dobrá. Byla Sauron. Tak začni. Počkej, a proč není u té původní báze? Já jsem za Vaha, víš. Ty jsi tak jenom bránil, nebo co? No já jsem tam... On utek.
Ne, že zemřel, on utek. On utek z báze, kterou mohlo bránit? Ne, nemohl. Tak to, že ne. Už to nešlo. Teď měl docela vysokou válku. To ničili? Hned jak budu mít prasata, tak to všechno. Jdu nějak. Zainvestuju do dobrý splátky. Research finished. Co? I'll consider it whatever you say. Nevím, no. Vlastně nevím, že zajde. Ještě goldy songu? Aha, to je dobrý. Posílej těm, co to potřebuje. To je Prince Frog, vole. Oh no. To je fix. To už tam jít nemusím. A nic se někam jinam, prosím tě, aspoň ještě. Pravdu dlouhý pán, jak se tam dostal. No. Lol. Teď. Meč, měl to tam zablokovat ještě. Chyba tak, ty jsi neměl moc velký upgrade. No jsem to ještě nestihl. Já někam běžel. No vidíš, brečíš, že máme easy farm a přitom to dáváte úplně v pohodě. No protože jsem teďka vyhnutý. Já prostě nesnaším, když si někdo dává mody. Já můžu hrát hru bez modu. Ty hráli teďka asi 3 hry bez modu. Jo. Já jsem teda naposledy hrál jenom s randomákama, ale... asi nepamatuju, co jsme hráli my. Ten mod jsem se nevybral. Když ho mám, tak aspoň kolem něj budu hrát. Jo, to jsem řelížel, jestli udělám, ale nějak se mi nechtělo upřímně. To je tohle husí. Ještě, že máme kozo hlava. Omykal. To bere mi dále vodík, brana. Píšeš mě? To někdo problém nebude. To Mikeloj. To já jsem nebyl jistý. Není jo. Zajímavé. Máš stavku Blade, ne? Trošku utratil jsem nějakou hovadinu teďka. I nedaří si dobře lak ve celkem, zatím jsme ještě neprohráli, co se divím. Užili jsme terapii? Já? Ne. Chci dostat někoho ke mně. Berena. Berena kousek od tebe. Nebo od toho, kdo mi stojí před bránou. No, to je taky dobrý, co, repare? Co? Nebo bych mohl pustit toho, kdo tam sedí před bránou. Sám, nezdrhej, nezdrhneš. Dobrý. Já jsem původně koupit Magic Wallu a prostě to zajebat, ale jdu to rovnou, když už to je. Už jsou ty nový golemové? Nevím. Potřebuješ goldy? Ne. Investuj do jiných, jako do mě to nemá cenu, já už jen čekám, až budu mít full prasátka. Aurona, ty si asi našetři peníze a až se ke mně dostaneš, tak si udělej prasnice. Tak jo. Kdybyste, to tě vážně, prostě. Kdybyste našli nějakou base, tak pingněte, ať můžu
Teď jim, že fakt žiješ. Modrá by to chtěla asi vysypat, ne? A já nevím, jestli dám. Víš, jak se to říká? Vy jste našli nějakou méně opevněný. To svíc nám je největší to? Přesně tak. Ah, rypeťa, to je mě v píči. A máš na něj range plate. Nějaký upgrade na range? Není, u nás ne, oni mají jenom. O nějaký nový item. Sauron asi nepochopil, ale... Jak jo, aspoň budu mít tu magic ale water clay. Ale dotry budete ve zběji skvělat na tenhle item? Já jsem dělat upgrade, ale s tím jak za chvíli asi bude v píči Petr jdu dělat golema. Ne asi ty vole. Petr v píči, tu volku. Jo, no, ta volka by chtěla. Kdo bude dělat taverky? Investoval jsem do špatného. Lidé, chceš ten item? No, hele, sice začínám dělat, ale dej to spíš někomu jinému. Ale to je taverky. Já ti rozumím, ale dej to spíš Popově asi. Ale ten říká, že nechce, tak to nám dobe. Tupte! Popo, vem si to. Ty říká, že nechce. Říká doslova, se ptala si, kdo by dělal blíž, nechce. To je prostě ti lepší taverky, že jo, to si vem. No, tak mi to dej, no. Musím u nich stát nebo něco, nebo to musím dělat. Můžeš kliknout pod tím itemem. Jo, to, co jsi mi dal enchanter, tak to mám jenom použít. Jo. Nebo to platí, jo, ono to má jenom cooldown, ono to je na cooldown. No. To je boss item. Jo, a přidá to jenom životy, jasný, chápu. To je na Tesla, že? Ale potom... tady je někdo. To je dobrý, když budeš dělat base a ten kolem to nemůžu tak zničit. Jakub. Je. No. A odkud se tam vylaze, jo. Tady má. Tam je asi jeden jedinej vchod. Jo, jdu tam. Okay. Když tak pak dáme to lidi, pak dáme takovou defense bych dal pro 20 lidí, takže chcete, můžete se přiznat. Bude dost místa. To jsem mohl udělat taky, by to. Nechci jít než tam Radku, že ne? Já mám to nás, ten Radek. Tak v pohodě. A já jsem to říkal, to jsou ty volky, ty vole. Nebo ne? Lol. Tady někde jste to čekovali, ne? Tady? Asi jo, že? Tam nenajdou Xanaxa. Ty na láne. Zkusím kýho dobu. My jsme byli takzvaně v hovne. Jak kupuji na ty, asi nevím kdo pojede Mercel, kupujte na to ty golemy. To od středu. Už jednoho mám. Okay. Na to dobré, jo? Jo, on je úplně silný, mega. Platí na něj ty upgradey vůbec? Ne, neplatí, myslím. Ty vole. On asi nejsem o sobě, že? Jak se tam dostal, tak on si dokáže vyslovat ty golema, když je slabý ten golem. Nebo slabší teda. Dáš pak toho oranžovýho? Kde umřel Radek? Jo, dám. Když tak, jestli chce někdo peníze, tak pište, já mám dost. Dal bych si peníze. Já nevím psát. To si děláš, prdel. No jo. OK, to se mi líbí. To možná může být úplně useless, jestli hedne, ale... Já chci, aby to uspělo. Jo, já to taky koukám teďka. Dobrý joke, no. Jo, hodně dobrý.
Mám Bifrost. To je na hovno, ale. To Radek? Už to Radek lívnul. Ty jsi zemřel, ty jsi zemřel. No a co? Ty jsi zemřel. Mám pocit. No, to není jak ty starší verzi, když jsi to hrál už někrát tohle verzi. Jak funguje Bifrost? To je portál jako u Huntu. Kolik stojí... To je to krešo, jo. Jo. Kolik stojí invest, Miko? 1200 jenom. Ty klidně kluk. Skromný kluk. Já mám 3 litry, jestli chceš, taky poším. Ty vole, Sauron je na té mapě hrozně neviditelný. Jak půjčím, snad dám. Dobře. Spocka. Mě spíš pobavilo, že tam, na ten kopec sám jenom tak sprdele, on to fakt Jakub, to si děláš říct. Ty tam zabil Blade a já jsem se tam v podstatě instantně rozkyvoval. Jak jsou nový golamové. To fakt? Hmm. Berane, můžeš jít ke mně. Ty jsi prachy Blade taky dám? Můžeš. Jsi jo? Nebo ne? Potřebuji. Jsi barvám, kde je, že? Máš to lucky, jeď lucky. Potřebuji něco, co bude užitečné, co bude scoutit jenom a ničit věce. Nic víc. Až budu potřebovat silnýho golema, tak svapnu na něco. Já půjdu clearout nice. Zardy. Chci ten zbytek poslat? Ne, nic to ne. Jdeš to na tobě. Chceš zkusit toho final bossa zase? No, asi zničíme vaše báze tak klidně. Tam můžeš jít bez toho, ne? No, no a nechci mít golem, 3 golemy v prdeli. Když budu dávat nejsilnější bose ve hře. Ček by ti tam nikdo nešel. Aha, to si nějak nikdo, nikdo golema nemá. No zatím ne, no. To tady je v záleky, ho bejzo. No to si užijte ty vole. Saurone, já chci, aby si měl... Nějaký mám jak měl senáky? Ne, lítacího gola. To fakt je můj golem retardovaný. Nemůže lítat přes věci. To je za mrtko. Viděli bezi, ne? Bajde nebo ne? Já nevím, že aspoň vím, že by se mi to napovedlo. Kope, ty krávo, nechcípneš tam, Miko? No. Můj golem je retard. Na co jsi radši poslal prachy teda? Na co? Teď já mám... Ovšem nic neudělám. Hey, až mám full upgrade. Fucking lítající, máš lítat. Myslím, že na to tvoje lítání ti kašle. A kde jsi? Hej, Songu, on to ubránil. Oh, můj bože. Protože já ho nemůžu zabít, on mi uteče přes tý to a bude mi utíkat do nekonečna, já ho nemůžu dohnat. Tom. Tak to ryb, no. I'll consider it, whatever you say. Our allied town is under attack. Finally. We're under attack. Whatever you say. What you want? Dabu, Noctar. Songu, mě se hrozně líbí tohle. Ta Helena je useless. Jdeš tam v začátku? Co? Jdeš tam v začátku? No skoro jo. Jo aha, ono ještě hned vedle takový slavý kámoši. Potřebuji si zajebat golema. Tam žitě. Tohle nechci. Letající golem, který nelítá. Tady něco. On v patchnotu psal, že to má lítat prostě. A nelítá očividně. Tom can destroy some golems. Ale vadné píči. Který fan. Když tu si mezi tím novej spell. Aha, to je komu. Někdo mě odkryl do píči. Under attack! Huh? Noctar!
master. What do you want? Our allied town is being attacked. Ale je to dobrý, kluci, mě země mít nebudou. We're under attack. Zug-zug. I'll consider it. Aha, takže tady ten golem je ten dobrý, normální golem, děkuju. Jako je to v pohodě, rozeslal jsem všem asi přes 30 nebo 40 tisíc. What? Co? Jak se tam jako dostat? Jo, tady má. To vidím. Ten Bifrost je hodně zajímavý. To teda funguje ten Bifrost. Jak to, že to neštíží vůbec ten lachy? Až budeš mít golema, protože já ho nemůžu přesto zabít. Toho nemůžeš? Zabít přesto. Musíš vybombardovat prostě. A kozohláv a jeho toriční taktika. Je vůbec je? Tak musím. No. Proč neudělat taktiku, co jsme dělali vždycky rush? Nakolikát se máš grunty? Já mám na maximální, za chvíli. No tak je tam vyšli, ne? No ale ani ty trošku upgrade jako volí, že? Ako ty mercenárky mi taky neublížují. Mně se hrozně líbí, jak se zaobírají laky. Laka potom nyskane. Přitom se rozježdí další báska, ty vole. Jaká báska? No další base se vám tady rozježdí. Když to bere, ne jo? Třeba. Víte, nemá nic. Říkám rozjíždí, než je to má hotový. To je služby asijskému králu, ty vole, tak nebudou paní, zapomenout. Bych to poslal. Ty vole, on zrovna běžel kolem mě do píčí. To je nějaký golem, jo, aha. Songovo. Pěkně, pěkně. Já zacpu stu. Zacpu Pepu. A utíkej. Vrtelnost máš? Let's go. Ty vole, nice. Já miluju to golema, to je asi jediná věc, co mě baví v této týče. Saurone, až budeš mít aplího nějak golema, tak mi řekni, já tě počkám. Já aplu ty mel se, ale tam golem. Tam golem vypadá, no je to tam. Ty vole, Pinky, kde seš, Saurone? Tohle! Pinky mi tam. On mi celou dobu klepal na bázi. Tady jsem! Aha, tak proto tě nemůžu vidět, já si říkám ty vole, že tě nevidím na mopě. No jo, tam, tak to jo. Jsem tam zdehl, tak jsem toho běh. To jo. Budeš dělat bázi Blade 1 nebo testu? Jako já už jsem dneska utekl asi 4 hadrů přímo pod nosem. Mám bez Blade. Já tě budu poslat peníze. Ale máli. Jako za hlas, hop. Zlo už taky nedáme. Jo, Saurone, vem ho k tomu Bifrostu. K tomu Bifrostu? Jo. To je mu něj. Počkej. Staví ti desne, no. Já tě pošlu. A upgradeu ještě, no. Taky bude hodit. Prdle, jak se zvyšuje maso? Nezvyšuje. Mě na to sehnal hodně pěkný animace.
To znamená, že mám skonzervovat ty Saurona teda? No, prodám ty věci, jo? Co mám mimo tak někdo. Tak říkám. A teď Sauron má 16 tisíc. Já mám 16 tisíc. Kdo by to poslal vůbec? Kozohlav, ne? Já nevím, dělal jsem si upgrade a najednou vidím, že mám 16 letů. Vám, že jsi neviditelný, Blade. Já mám bez. Ale Saurone, nikoho teď nehantí. Hlavní úkol bude zničit všechny vardy po mapě. No, máte 21 minut, takže v pohodě. Hlavně bez intelu, vole, do nás dřív později naběhnou. Asi zabít toho hlavního, ne? Ať se z něj nefiděj. Co, Blade? Town is being attacked, you say. We're under attack, yes. A nevím, komu mám podělat prachy. Petr chtěl. Kozohlav třeba. Víče s vámi. Our allied town is being attacked. Whatever you say, I'll consider it. Učívala mi to z bombí. Pára, nám to je na hodně. On je hrozně slabý do střel. Jo. Ani. Oni nemůžou zabít golema, nemůžeme zabít bossa? Můžeme. Nemůžu? Aha. OK, já jsem u něj ani, ten mě nemůže utočit. To je divný, ne? What the fuck? Já tam mám prostě jednotku a nemůžu? Jo. Aha, tak třeba ten tank nemůže. Ano, třeba to můžu jenom určitým golemem. Asi jenom golem, ne? Jenom to vyzkoušel, tady budu hlídat, kdyby náhodou Mika chtěl jít na bossa. Petr tady chci... ne možná. Petr tady chci... ach jo! Já jsi byl přebyla jde. Proč mě nemůže prostě nechat dělat moji práci? Kurva, jsem dobrý. Udělám tohle. To je Sauron tohle, aha. Co říkám, co to je? Tyhle, to tě rozvede ta rychle Saurona. Co jsi říkal? Jako nice, no, ale rozvede tě. Tak bose, pojď mi pomoct. Jako odbyl, ale... Hej? Co to bylo? Ty Marce, nevím, že byl. Kde jsi umřel? Tak to byl 200 IQ play tohle, ty vole. To ty Marce, nakonec máte takový damage? Nemůžeš kolovat golemem u bossa. Není dobrý nápad. A ten boss nedělá hovno? Ten boss mu nic nedělal, ty Marce náky vzbyli. A jak to, že má takový damage, když to damage... Oni jsou úplně na maximum. Jsou na maximum! Když to damage nedělá nic, když to jde do armorem na 20. Když se s golema, tak jim dá buff a dávají 200 damage. Aha. A ještě se měl pán, ještě ti pomaličku ubýval ten boss tím a tou aurou. To byla prostě... A to je slabý, to nedělá takový damage. Jako jo, ale hodí se všechno. A teď ty marcáky mi dejí tak 20 damage. To se musím nějak nabuffovat extrémně. Jsou nabuffovaný. Ty velmi jsou ty mercenárky, jsou schopný. Tak v tom případě, když to nebyly ty mercenárky, aha. To vidím, no, když vedle mě stojí mercenárky a je na buffu, tak dávají skoro za tiskera. No tak to jo, když je na buffu, tak to ono. Já jsem právě říkal, že mají 100 damage, to nedělá nic. Já jsem se nedělal hrdinu. No, když je kolneš, mají 300% navíc prostě. A já hraju buff spely prostě. Tangu, kolneš mi toho tanka zase? On ti vlastně chcí po. Jako Blade už asi nemá moc šancí. Žádnou. Tak bych zkusit Luckyho zabít. Z začátku jsem investoval, no jasně, už jsem na cestě. Počkejte tam na mě všichni. Překvapivě. Jo, já už tam čekám, já jsem hnedka vedle. Tak tam počkej, já tam hned jsem. Oni od nás hantili. Vydrž 17 minut 39 vteřin. Oni od nás hantili Huntry, já jsem si hantil Dáře a Vardy. User disconnected from your channel. Další báze. O, kam šel? Kdo? Já jsem mi spawnul. Já
attack! Doggy. I can do that. Work complete. Protože mi kam umřel tak brzo, ty. Já jsem nečekal, že ty mrdce mi dají káčko. Měl jsem takovej nápad a teď už mi tohle nevyjde. Já jsem nečekal, že ty mrdce mi dají káčko. Oni nabuffovali nějak extrémně. Já si myslím, že to nečekal nikdo. Já jsem nečekal, že nějak nabuffuje tolik. Kolik měli damage, to musím mít... To nevím, ale hodně vysokou. Uhni, Saurone, uhni, nebo tě kopnu. Pojď na něj. Saurone! Kolik mají damage? Uhni, no tak kopnu. Jo, oni mají 300 damage. Když máš 400 damage, to dává smysl, no. A to nemělo sen, Sauron žádný ten spell, on tady ještě jeden baston. Jasně, jo. Tam. Líbí se mi víc ty farmáři teď, že je to víc flexibilní, ale... Není tam prostě ten Broken Hunter na level 8. Ale ty tanky jsou hrozně silný. Ne, já jsem měl radši ty původní. Ne, ale ty tanky, víš, ten co má Sauron třeba, ten je hrozně oklá. Má méně statů než ten můj, jen má... Je to víc utility. Prostě ta hlina má být ten, co clearuje báze a vardy. On mobilní, a hlavně má lítat přes dí, vole. Kupín. Ten můj má být ten, co prostě fightí, to je ten starý. A tam ten, co má hodně něco mezi, aby byl flexible. Má tam stun spell a něco na muspí. Pítni. To mě chcítneš. Hele, no vlastně vízi. Jo, nevíte, kde tady najdu Mediva? Tu nějakou maid? Tam ho můžeš zase? Já jdu od toho pryč, abych se neportnul jistě. Jak to viděl? Jak to Petr viděl přes ty stromy? Docela jsem dostal carry v tuhle hru od teammateu. Ty Blade nějaký peníze? Že? Jsi nějaký peníze Blade, ne? Můžeš. Já to využiju. Asi tady hraju. Jo. Tak, můžu konečně dělat bázi zase. Ježišmarja, ten Jaku. To je socka. To by byla prdel, kdybych ho zajepal. Můžeš. To by se tě ale líbilo, co? Tak mě to jedno. Ta hra stejně postrádá už smysl, takže to... Whatever. Já se nejsem jistý, jestli vám jako úplně nějak extra pomůže teda. Má golema. No to jo, ale... Já se teď spíš radši budu na tom daleko. No to jo. Vy už jdete dorazit Blade'a? Já nevím kde je. Já jen tady furt pobíjám a hledám baza. Research finished. Mají někde zalezli určitě. Kurva. Nejhorší na těch golemech je, že buffuje ty mrdce, to nejsou nižší spell, jaký mají podle mě. To horší. A vždycky, ten golem vždycky mi přijde, že nedělá nic a pak najednou mě zajebe mercem a prostě jíkáčko. Blade, ty jsi tak na tři rány. Ale, já jsem si nevylepšoval toho.
hrdinu. Teď Mika to ví, my to vždycky hrajeme, takže on se vylepšuje a nesmí umřít, no. Protože já hraju většinu na spely, který dávají... Au. Sami. Že já jen clearu, ty... já jen clearu prostě basky a když tam potkám... Skoda, že tady už není to, jak se to jmenuje. Vždycky, jak si použil tu kouli a... Je. Nemohlo se revealovat. Je. Jo, je to tady. Mika to má. A nebo test. Jenže nemám toho ghosta. Jenom, oba dva jsou mrtví, jo. Já nemám toho ghosta. Ne, však oni to mají, když jsou v tom ghosta, víš? Já nevím, kde ho mám ani. Jo, tady. Ten je někde u shopu nahoře. Vy jste asi slepý normálně. můj. To vám se hraje na postižence. Ten nový spell. To krádu normálně stupem. Research finish. Já už ho doražte, chudáka. Já se vás snažím najít. Tady chudák běhá, ještě 10 minut mám, musí. Blade Rubik by za 10 minut maraton. Ty vole, on je zase nahoře, no tak čas se znovu portnout. Prosím, někdo postaví Bifrost? Po mapě je takovou centrální. Tak to si děláš prděl, to byl hodně profesionální review, vole, mě nad hlavou. Nesledoval jsi mě náhodou Mikola, nebo se song podíval nesledoval. Na stream? To ne, já tady spamuju Research Tracker for Hunters, jak máš arm slabu. Ani nevím, že tam něco takovýho je. Jo, máš za 9 cest, že dáš ping na někoho, kdo je invisible a já to prostě spamuju jenom. Tak to vůbec neznám. Počkej, to se počítá jako klasický reveal? To ne, jen mě to pinguje a já si pak vždycky hned přepnu a dám reveal. Jo, GG. Asi jo, no. Už nemá cenu utíkat. Utíkal moc dlouho. Jako ten Crystal Ball mě jednou zaskočil, pak jsem zjistil, že když máš dost peněz, tak ti stačí prostě projít ty pingy. Jako. Jo, jako Miko, ty mimo se na oky má jenom 400 damage, pohoda. 400 už jo, mají 400. Podívej třeba na toho Veontina, ten má 12 damage. Ale jako musím souhlasit s Mikou, že když je na buffovač kolem tebe, tak jo, no. Když jsi na buffovač... Já jsem tam byl okolo tebe. No jo, jenže ty jsi už jednou buffnul, ty jsi nebuffoval asi za 5 sekund znova. A kvůli čemu ten golem lítá? Jenže Saurone, ty jsi nebuffoval asi co 5 sekund, jo. Já myslím, že ten spell má aspoň nějaký cooldown. A ne, že je zabuffoval, že za 10 sekund znova. No proč jemu ten golem lítá a na mě sere?